Čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play z PUBG, kde si dneska dáme solo, ale trošku jiný mod, nebo respektive mod, který jste u mě na kanále ještě neviděli, a bude se jednat o First Person, což je vlastně mod, který je v současně, jestli se nepletu, ještě v betě, nejsem si úplně jistý, jo, je to beta. A jak už název napovídá, jde vlastně o to, že nemáte vlastně možnost toho rozhledu z třetí osoby, že vlastně koukáte jenom z první osoby, konec konců to uvidíte celou hru, vlastně kromě skoku padákem, kde tu třetí osobu ještě máte k dispozici, jinak je to komplet v první osobě, takže super je, že se tam prostě hůř kempí, nejsou tam takový ty ležáci u stromu a tak podobně, nebo jich znatelně míň a vlastně nedá se je přes horizonty, nevidíte okolo rohu, musíte opravdu vykouknout, abyste tam viděli a tak podobně, takže v tomhle ohledu je to super, já v tom mám odehráno opravdu jenom pár her zatím, takže nebudu říkat nějaký jsou úplně osobní názor, mám tam třeba tři hry, takže teprve se do toho dostávám. Nicméně napište mi určitě, jestli vás to baví nebo ne. Chci se vyjádřit ještě k jedné věci. Pod mým videem, kde byl ten nejdelší shot, byla spousta komentů, jak jsem zjistil, že ten shot byl nejdelší a jak byl dlouhej. Je to jednoduchý. Já jsem věděl, že ve squadech můj nejdelší dosavadní shot měl 250 metrů, tuším. A tím pádem jsem věděl, že to bylo dál. Prostě to jsem si byl jistý, tak jsem se udělal do statistics, tady jsem si dal squady a statistics a tady máte vlastně váš longest kill 517 metrů, což je ten shot, který jste viděli v tom videu, tohle konkrétně. Tady máte nějaký své statistiky, které teda u mě nejsou nějak zářní, všech skvodech koukám, každopádně tady věc jiná. Jo, podle mě to všechno jsem chtěl říct, tak na úvod, my jdeme do hry. Tak jsme ve vzduchu, já jsem teďka trošku přemýšlel, kam to dáme, a vzhledem k tomu, že ty díly jsou obvykle z začátku trošku nudnější, nebo chvilku to trvá, než to nějakým způsobem rozjede. Tak to dáme do Giorgio, kde si slibuju to, že mohla být akce hned z kraje. Dost možná to bude litovat, dost možná tam chcípnu, ale doufejme, že ne, nebo třeba ne. A my to hned zjistíme, každopádně okolo nás nikoho nevidím, ale ono se to spíš uvidí, až když ta letí frér, až když se odeřou padáky, on teďka takhle stejně většinou ty lidi úplně nejsou vidět, ale nahoře tak jeden frajer, každopádně. Lejdeme do Georgia, tady do přístavu, nevím proč mám ho radši než to město, taká otevřenější plocha, ale bude to teda sranda, já si určitě musím dát hned, jak dopadneme pryč boty, protože prostě jsou slyšet méně zvuky s těma botama. Teda bez bot, pardon. A ty first person obzvlášť je to hodně důležitý, protože prostě tady není to rozlišení za rohy a tak podobně. Takže ty zvuky jsou ještě důležitější než normálně v solech, kde teda mimochodem taky se ty boty obvykle sundavají, nicméně. Já si většinou nesundávám solech, protože na to prostě kašlu. Stejně tam jde vidět za roh, což tady nejde. Tady je to opravdu o zvuku, takže my si ty boty sundáme hned tak dopadnem. A hlavně musíme najít co nejdřív zbraň, protože tady určitě máme společnost. Tím si můžeme být jistý. To jsme viděli, už jsme dopadali. Takže my potřebujeme zbraň, to je naší první úlohou. Každá vesta, to se nám bude jaký hodit, že jo? To bereme určitě. Granát, ten úplně nepotřebujeme, stan, hele. Nejde, jako mohl by nám třeba zachránit život v nějaký úplně nouzový situaci. Každopádně nedat bych se k něčemu takovým uchyloval, vypadá, že tam týpek šel do těch baráků za náma. What the fuck, bitch? Co to je rozjíždí, že takhle z kraje, kámo? Vy máme dvojkovou. My potřebujeme zbraň a tady je. M16 dělej, pojď mi tam. Tak na blízko bych radši použil trochu palnou brokovnici. Ale na dálku ta M16 není vůbec špatná, trochu blbý je ten. Trochu blbý je ten scope na ní, já s tím prostě nejsem schopný trefit nic. Takže doufám, že ji nebudem potřebovat, že třeba když už tak uplatíme tu brokovnici rychlopalnou, i když vím, že nemá úplně moc velkou damage a já si místo ní nahodím tu uzinu. Ještě tu. Tak, rychle si to nabijeme. Máme znovu tu brokovnici rychlopalnou. Já teďka trošku, nebo teďka je prostě trošku větší pravděpodobnost, že budu přelížet věci, protože se opravdu soustředím na trojky baťoch. Protože se opravdu soustředím na to, abych nepřelízl hlavně enemy v první řadě. Tak, super. Tady u těch baráků někde pravděpodobně týpci, a tady se to taky docela mele. Potřeba by holo na tu M-ku, abych... To je trojková? Dvojková. Tu máme. Abych trošku přece mohl mířit, protože s tím Iron Sightem jsem opravdu úplně nulovej, vím, že jsem nulovej i tak, ale s tím Iron Sightem úplně ultra. Takže my se tady zkusíme vyškrábat na ty kontejnery pravděpodobně. Vlastně nejschudnější varianta. Asi jo, hele. Asi to tam dáme. Každopádně takhle budeme hrát. Tohle je trojká vesta, jak vypadá na zemi, Já si pletu vždycky s něčím. Každopádně takhle budeme hrát celou hru v tom first personu, jak vidíte je to velký rozdíl, nejvíc prostě za rohy, opravdu člověk musí vylézt, aby... Shit, já jsem bocas, ty vole. Aby mohl něco prostě trefit, nebo aby viděl hlavně, že jo. Za roh tak opravdu se musí nějakým způsobem ukázat. Jo, je tam tlumič. Já jsem si myslel za chvilku, že to dupu já. A ne, je tam tlumič. Je tam stří s tlumičem. Kam potřebujeme to holo najít.
Tady frásně nejde tlumiček, ty vole. Já tady jako sociál jsem 16, to je bez hola, bez čehokoliv, s Iron Sightem. Tamhle vzadu není něco? Tohle je nějaká skoupa, nebo co to je? Extended mag, hm? Ten úplně nutný zatím není, ale tak jako lepším 40 nábojů nabitejch, než jenom 30, že jo? To i tak, ale jako bez toho tlumiče, když nic netrefím, tak to stejně byl asi úplně dobrýho mačeta, no. Tak to je ryb. Zkusíme ještě tady, jestli v tom otevřeném něco nebude, nejenom náboje do brokovnice. OK, jdeme asi do dalšího hangáru, jak možná zkusil tady ty jakýsi strážní věže, nebo co to je, protože tady opravdu taky často bývají skoupy, kartu bývá, tlumiče a tak podobně, ale v tomhle konkrétně zrovna ne. To docela jede, ty vole. Myšle na kukandu se mrknou, co? Počkej. Jak potřeba tu sajtu, kámo, tak vylezeš ty schody. Trvá 50 let, než to vyleze, ale dá skočit sem, mělo by to jít, podle mě. O, ono by to šlo, kdybych nebyl úplně ocas. Docela rád našel toho frajera tady, jak se stříjeli. To by byla trošku akcička, co? Nemáte někdo holo? Nepohrdnul bych tím. Jenom holo by mi stačilo, byl by happy, kámo. Byl by happy. Frag grenade, proč ne? Nějaký náboj do té uziny, tohle se na ní nahodíme. Ale holo nikde, ty vole, holo nikde. A tady někde týpek musí jít okolo. To byla ta střelba, co jsme slyšeli. Pojď. SKS, to se vezmu tu uzinu. Ať máme něco na dálku trochu. Painkiller, super. Super, super, super. Tak čo dělej? Tady něco je, granát, berem ho. Trojký baťoch je super, člověk nemusí skoro vůbec řešit místo. Opravdu to musím mít hodně, abyste ho naplnili. Potřebujeme, kámo, tu sajtu, bez té sajty jsem úplně boostit, ale úplně. Úplně mega ultra, kde pa máme zónu? Zóna je docela daleko, není to úplně žádná štreka, ale blízko taky není. Tak co, kámo, spas mě, dej mi holo. Nebo red dot, prosím tě, děkuju. Fuck you, bitch, ale. Extended mag aspoň do toho. Do SKS, že budeme 20 nábojů místo 10. A tady nic, no. Tady nic, tady asi úplně sám nepoštěstí. No nic, jdeme asi pomalu k té zóně. Co tady, byl tu někdo nebo tu někdo nebyl, kámo? Podle mě tady lidi byli, ale ty baráky byly poblíž. Tak jsem si říkal, proč se tady neskusit stavit, jestli to třeba bude dáčka nebo něco, ono nic. A ono nic, a loot taky žádnej, to asi bude vylucený tady, když ty dveře jsou pozavírané, jako to vypadá. Tak buď někdo tak chytrý, nebo prostě zavírá za sebou dveře. Tohle by si mohl, kdybych měl 416, což nemáme. Takže nám to úplně k ničemu. Já vezmu poslední barák a potom musím jít k zóně. Protože těch věcí na heal taky nemáme úplně moc. Nemůžeme si tím pádem úplně vyskakovat tady, na zónu. Aby jsme dostali dobrý rekt. Holo, nice. Nadíme se na tu M-ku. Tak, aspoň něco, lepší s drátem do voka, ale vezmeme to druhý patro ještě. A pak můžeme do zóny, protože mám helmu? Nemám helmu. Aspoň tu jedničku, jako to se lootu týče, tak na tom rozhodně nejsme úplně jak extra dobře teda zatím. Aspoň teda zatím. Takže tady SMGčko vlastně nemám, já jsem tu uzinu zahodil. Tak, co tady ještě? Nič. A poslední patro, tady bude enemy a roztrom hlavu, ne? Tak, střecha. Aspoň ty bandáže, nemáme jenom vůbec nic jakoby na heal, což není úplně swag, ale nedá se nic dělat. Jednička vesta, máme trojkovou baby. Ale vůbec jsem nevychytal tohle úplně, já jsem chtěl trefit tu stříčku do druhého baráku a nějak se to mysnu. Každopádně běžíme do zóny, protože je to ještě docela kus a my opravdu nemáme žádný heal, takže idem. Tak my jsme skoro v zóně a mě tady po pravé straně jde bugina, tak já jdu chvilku poslouchat. Tady nade mnou. On zastaví týpek. Já tady u stromu někde. Nevím přesně kde, dostaneme se blíž. Jsem nějaký cover. Možná to jeho buginu. Je otázka, kde je zalezlej. Ajzle, jeden. Skoro se mi to vypstilo, ale já musel, kámo, já musel. Já musel, ty. Chvíli jsem ho neviděl, nebo viděl jsem ho až potom relativně na poslední chvíli. Ale tohle jsem musel udělat, už jsem se musel dovolkovat, když jsem potom také pěkně viděl frajera. Tohle se mohlo hodně šredě vymstít, ale nevymstilo. Tak, náboje do M-ky, náboje do SKS-a. Sik, tohle si můžeme hodit na SKS-o. Ty bandáže asi jsem taky, protože já těch healů moc celkově nemám.
Tak, a jdem se nahodit, já se natřím bandážema, protože... zvedni se, ty vole, přestaň to! Tak kde jsi? Na 1000% je tady za námo frajer někde. Určitě, jen to jistě. Jen to jistě, takže já se doplazím za strom. Hilnu se, ne bandážima, ale naopak. First aid kitem, ať jsme vyhealovaní rychle. Kde pačupí? Na 100% tady je. Já vůbec neviděl, kámo, v tom first personu. Je to hrozný zlo, kámo, já jsem slepej, určitě byl vidět, já jsem ho neviděl, to uznávám, ale ten first person, kámo, to je strašný zlo, on mě neviděl taky, to není jenom mnou, tady prostě ty lidi jsou slepí všichni, protože jsou zvyklí na to, že jde píkovat, oh my god. Že jde píkovat, že jde píkovat si třetí osoby a pak tady všichni vypadá jako totální bocasové, protože jsme neschopní prostě jednoduše, prostě a jednoduše. Tak, kamaríde, co pa tady máš dvojkovou, jo, máš takhle ty v týpku. Týpku, jo, pánvičku se mi přinesl, ty jsi hodný chlapec. Tak co ještě, granáty vemem, ty bandáže už asi rodit nebudu. No, nemáme first aid, ale bereme je, místo máme, tak proč je nevzít? Proč je nevzít? A zrovna máme kousek, my se tam přesuneme, protože tady už za chvilku pojede ta naše. A jako zatím dnešní hra je teda docela top, docela stealth tady jeden, to je ninja mod, tady Matez, ty vole. Slepej Matez tady prostě rozjíždí úplně... se k tomu radši budu vyjadřovat, tyhle lidi. Já se k tomu radši budu vyjadřovat. Tak, no, můžeme chvilku počkat tady, hele, pěkně si mám SKS do pracek. No, jede tady před náma to střelba. Na mě ten osmičkový skoup už moc, já je potřeba čtyřkovej, ty vole. Na mě to prostě už moc blízko, jakoby, takhle. Na tu vzdálenost, na kterou tady třeba koukám. Tak to je už hrozně blízký, to by bylo, že musel jít o enemy. A zase bez skoupu. Nevidím vůbec. Já bych se to možná tolik nebál, možná bych se vzal do ruky M-ku. A šel trošku... dopředu. Tohle byl přesný East, někde mezi Eastem a tu 75-kou střelba. Tak. A tohle jsou přesně ty zvuky, jak jsem říkal, proto jsem si přesně zazval ty boty. Takhle, slyšel bylo stejně, i bez bod bylo slyšel, ale ty zvuky jsou tady prostě důležitý, to je to, co se snažím jakoby vyzvihnout nebo zdůraznit prostě. Tohle je kousek, podle mě. UAZ? Nebo to je zničený? Jsme tak slepí, že nepoznám, jestli to je zničený nebo ne. Mohl by tady si baráku před námi, já se trošku vím o ten kostel vlevo. Tam lidi rádi čupí. Jo, ten je zničený, jasně. Jej, cesta, fuck. Jezdem rychle. Ke stromu, aspoň tady, nebo k těm šutrům, ty budou lepší. Ten drop mě se zajímat nebude, máme docela slušný loot, my nepotřebujeme. Lutit dropy, teďka, tuhle chvíli aspoň. Tak, možná tady trošku... zčeknem ty okna v tom městě. Tady by podle mě reálně někdo být mohl. No, tady jsou dveře zavřený. Ale jako třeba tu někde byla, jo, takže on je možný, že to tam čupí, nebo je to podle mě dost spíš pravděpodobný, než možný. Nemáme další zónu. Wow, další zóna, kámo, ono to půjde na militerku ještě. Si děláš srandu, ne? No tak jsem zaběhat, no, chvíli. Já ho slyšel pozdě, ne, kámo, to ne. Já jsem ho slyšel pozdě. Shit. Jak si mě tam lutí hajzl jeden, ty vole. Nevadí, dáme se asi ještě jednu, hele, rychlou. Tak, letadlo letí relativně kousek od milty, zhruba nějaký kilák a půl, takže my to tam napálíme. Zase to bude trošku takový akčnější spot.
kam by ty lidi podle mě padat mohli, takže by tam mohlo být zase trošku akce. Já si zrovna teda ve First Person, jak to tam budeme dávat. Každopádně, už tady máme natočenou jednu hru, která nevím, jestli se dlouhá bude postřihu, takže se omlouvám, kdyby náhodou dnešní video bylo na buď dlouhý, anebo krátký, opravdu nemám odhad, protože vím, že jsem tam utíkal v té minulé hře před tou zónou, takže to bude určitě celý vystřižený. A nevím přesně, jak dlouho to bylo, takže omlouvám se, kdyby to video nebylo úplně nějak ideálně dílkově zpracovaný. Nicméně doufám, že bude. Každopádně letíme teda do Milty. A okolo sebe nikoho nevidím, čím už se docela divím. No tak uvidíme, co se stane, až sem doletím, až odevřu padák, tam nějak dodriftujem. Já bych vzal tady tu papírnu, nebo to je power plant, a já tomu říkám prostě papírna s klukama, nevím proč. Takže prostě ho sem napálíme. A takže tak, ale on opravdu okolo nás nikdo netíká, to byl kousek, tady je lůto jak hovado normálně. Nebo aspoň většinou, co jsem tady, tak vždycky prostě se nalutím jako úplně na pohodu. Zahady jsou to sola a opravdu se moc divím, že tady někdo jiný není. Nevidíme třeba nějaký auto u cesty. Ono teda jak nemám úplně dobrou tu grafiku a ten dohled. Tak vždycky si mi naspomínal, jak to trvá 50 milionů let, ale opravdu žádný tady nevidím. Takže asi ne. No uvidíme, co se nám z toho vyklube. No, nečekal jsem, že tady v Miltě budeme mít takhle soukromíčko, intimčo prostě na pohodku. Tady máme UAZ. Takhle prostě na pohodku. To tady zařízený, že jo, čistě pro nás. Přemýšlím, jestli první máme tu UAZ nebo potom lutě, dávám tu UAZ, ať ho tam máme ready, dáme se ho pěkně, parkujeme se ho přímo k tomu. Se parkujeme tady poblíž, ale stejně možný, že ještě nepřijde, že nám ho zbalí, ale ta šance je prostě o něco menší, než by bylo přímo u té silnice. On se vychytal mate z tohle, no, jako, wow. Tak to se neviděl, že jsem naparkoval až takhle dobře, já, takhle, věděl jsem, že jsem v parkování dobrý, ale až tak dobrý. Takhle backpack, bandáže, bam, tady super vesta. Chalám, zahodil jsem nějaký kvér určitě. Zase si zahodíme určitě ty boty, já to udělám hned, protože já to mám ve zvyku zapomínat. Helmička dvojková, preč u ní? Čtyřkový scope, kámo, nic se nestratí, hele náboje, 762 revolver brát nebudu, nechci ho. Vektor, viděl jsem, myslím, lidi docela hrajou, takže si ho vezmeme takovou jakoby pojistku. S Vektorem jsem nehrál snad žádnou hru ještě pořádně. A tak jenom takový, jako aby jsme měli nějakou zbraň, kdyby opravdu náhodou někdo přišel, tak se dáme na full auto. Kdyby náhodou někdo přišel, ať prostě máme čím se bránit, oh my god. Tak trojková helmišta, super. Čo dělej, jako nepohodl bych nějakým kárem. Vzhledem k tomu, že máme tu čtyřkovou skoupu, nebo aspoň SKS, i když SKS jenom úplně nějak mega rád, mám radši prostě to kára a to vodost. Tak přece jenom i to SKS bylo dobrý na tu skoupu, rozhodně lepší než třeba Vektor, jo? A ještě jsme toho UAZ vzali, to jsem úplně přehlíd, kámo, to jsem nějak nečuměl chvilku. Zatím se hodíme skoupu na ní a ten flashlighter můžeme taky, kámo, tohle je nejoblíbenější zbraň, tohle ta M416 v celé hře. Teď jsem ztratil úplně nic, co jsem říkal, každopádně prostě osmička skoupa. Hele, suďte mě, já ji brát nechci asi, já ji vemu, kdyby opravdu náhodou byl nějaký kill na dálku, který bych potřeboval urvat, ale nerad bych do takovýhle engage šel, musel bych mít káro, abych zkusil něco vyložit na dálku. Protože s M4-kou si nevěřím, prostě nevím, jak tam nacazovat, ani s kárem pořádně nevím, ale přece jsem se s ním střílí trošku líp než s tou M-kou. Takže tak. Takže ji veme spíš tak jako pro jistotu, tak to byla škoda, kdyby přednul trojkovou vestu, kámo, trojka helma, trojka vesta, to se vyvíjí slibně zatím. To se vyvíjí hodně slibně. Co tady, tady jsem podle mě nebyl ještě, no to ty části, nebo byl? Nejsem si jistý, tady už jsem byl, tady jsem přišel, OK. Takže jdeme vejš, jako líbí se mi, jak tady máme pěkně chill, zatím. Já potřebuji na dálku, já to vidím jednoznačně, že jo. To bylo těsně, trošku jsem zazmatkoval, protože jak nemám to holo. Tu myš na SR-ko, kámo, já chci to káro, prosím, bože, dej mi ho. Dej mi ho, co pata helma, v pohodě vesta to odnesla, no nedá se nic dělat, prostě nedá se svítit, to jsme dostali damage. Zbytečný damage, nutno podotknout, protože to jsem mohl zabít líp, ale zachránilo mě podle mě to, že jsme šli na tu dálku, protože kdyby jsem šel do engage na blízko proti brokovnici, tak jsem dostal strašný rekt. Ale ještě tak, měli jsme trošku štěstí. Hlavně jsem vůbec nevěděl o tom, že přišel, vůbec jsem si nevšimnul, jestli byl slyšet, nevím, je to možný. Pokud ano, tak moje chyba, ale neslyšel jsem ho a to je to důležitý, že jo, takže prostě přišel pěkně, no, přišel pěkně dozad. Ještě jsme z toho vyvázali naštěstí takhle dobře. A first aid, super.
Super, super, super. Jako nějakým energiákem nebo něčím podobným bych nepohodnul. Já se nahodím zatím na tu M416, tu dvojkovou scope, ať si nastřelíte na blízkost, ona za 50 sekund pojede. Máme tady UAZ, neslyšel jsem, že by odjížděl, tak doufejme, že tam pořád stojí, že nepřišla nějaká banda našich tvrdě pracujících spoluobčanů a nepřijdu k UAZ na čtyřech špalících tam, to je postavenýmu. Hele, náboje, super. Swag. Tak let's go, střecha bývá zajímavá, tak uvidíme. Jestli tentokrát vestu se asi vyměním, protože tu svoji mám docela pohytovanou, jo, ta výdrž tady je větší už. Takže asi to byl dobrý manévr, nevím. Myslím si, že možná i jo. Tak a nic víc to asi mít nebudeme. Ou, to jsem nechtěl zkusit až takhle, OK. OK, OK. No nic no, to jsem zabil. Nahodíme si first aid, tohle se nejde dělat, tohle by vypadá, že mi hynulo jenom trošku. A přece mi potřebujeme v první řadě přežít a až potom řešit ostatní věci. Já bych tady rád lutnul ještě ty baráky po cestě. I to řízení je strašně nezvyk, jak je to jakoby z té první osoby, jak je jakoby hůř vidět. Nejde ten rozdíl úplně za sebe. Tohle jako nepřejedeš, jo. To jako opravdu nepřejedeš tohle, jo. Děláš si mě srandu. Já nemám zrovna žádný prostě healy. A tady frajer nepřejede hrbolek. Prostě hrbolek v cestě. Terénní auto to prostě nedá, to je moc hardcore na něj, rozumíte. Rozumíte lidi. Tak, co máme tady? Au, painkiller. Painkiller, motherfucker. Nahodíme si banáš a painkiller, to máme hodit plus minus nějaký full healthy. Asi možná ne úplně what, to jsem nechtěl, baby. Čekaj, takhle to chcem. Tak, super. Z toho painkillera, ať si pěkně pohýlujeme trošku. Tak, super. Smoke berem. Čo tady? Flash hider máme, takže nepotřebujem. Hodil bych sem nějaký ty medical supplies, aby jsme byli trošku... Asi mě prostě jak se healovat, jo, protože teďka nemám momentálně víceméně nic, SMG, asi ne, hele, já to vektorom mé zahodím. Suppressor handgun, granátu není nikdy dost, kámo. A my to stěneme v pohodě ještě před tou zónou, takže pohodka, máme trojkou helmu, nepotřebujeme. Tak vybavený jsme podle mě docela solidně, kromě těch, no nemáme nic na heal, no. Takže úplně až tak, úplně extra cool to není. Ale prostě, nedá se nic dělat, nemůže být vždycky úplně dokonalý loot, já s tím, co máme, jsem spokojený. Ale jako aspoň nějaký bandáže, jako nezlobil bych se vůbec. Každopádně, my se přemístíme do zóny, no a není až tak blízko, přemístíme se do zóny a já si jak rozhodnu, co ještě polutíme, protože ještě něco potřebujeme. Tak nějaká střelba před náma, nevím, jestli to slyší, že jsem motor nebo ne, každopádně tady chci vzít ty baráky vlevo. Otázka je, jestli budou vyloučený nebo ne, a každopádně tady někde byla i to střelba, takže docela možný, že tam budou lidi. Já to jsem pomalu okolo, mrkám se, jestli jsou vyloučený nebo ne, jsou otevřený dveře. Zavřeno. Asi otevřeno. What the fuck? Kam jdem do engage, ať je sranda. Ať je sranda, já chci akci. Je tam, vlevo. Nad námo je. Možná zapad nějak. Ne, nezapad. jdem tam. Nevadí, co jsem vyfil. Každopádně. To byla hra tohle, to byl aim jak hovado normálně tohle, krso zábradlý. Se trošku zazmatkoval tím Falloutem. Každopádně, to je pro dnešek všechno, já vím, že já z dnešní bavil, bylo tam něco zajímavého. Myslím, že ty killy byly všechny relativně zábavný. Takže pokud vás byl určitě dejte like, koment, odběr nebo sdílejte, já budu strašně moc rád a u dalšího dílu z PUBG a nebo u nějaký jiný hry, například u CSK se opět uvidíme. Mám přesky zbytek dne a mějte se fajn. Čau.